Dobrý den, dnes mám pro vás příběh protkaný smutkem, grotesktní fyzickou modifikací, ale se šťastným koncem. Malcolmu McDonaldovi kvůli infekci v roce 2014 upadl penis, což je asi ta největší noční můra pro každého chlapa. Díky lékařské vědě však vysvětla naděje, že by tento problém mohl být vyřešen. Jenže tento veselý chlapík si musel svůj nový penis pěstovat na ruce celých 6 let. Na první pohled vše určitě zní jako nápad z bizarního sci-fi filmu, nebo jako hříčka šílených pokusů, jejichž výsledkem jsou myši s ušima na zádech. Dnešní příběh bude určitě provázet vtipné příběhy i plno otázek. Takže se nebudeme dále zdržovat a jdeme na to. Příběh Malcolma McDonalda začíná už v dětství. Malcolm vyrůstal v náhradní rodině a se svým adoptivním otcem si vytvořil velmi úzký vztah. Veselý chlapík žil v celku normální život. Pracoval, měl ženu, byl normální muž, který dělal vše, co obyčejný muž dělá. A to do doby, než nadešel jeho nejhorší den v životě. Malcolmův otec opustil tento svět. Po této nemilé události se Malcolm naprosto zhroutil. Malcolm se začal velmi intenzivně propíjet a zanedlouho propadl i drogám. Jak uvedl v rozhovoru sám Malcolm, otcův odchod zabil mou šťastnou část osobnosti. Netrvalo dlouho a McDonald skončil na ulici. A to ještě netušil, co mu životní osud nachystal. Závislost se podepsala na jeho těle víc, než se zdálo. Když se pokusil rozříznout abces, dostala se mu do krve infekce a zčernaly mu prsty na rukou i nohou. Zanedlouho mu zčernal i penis a infekce se mu dostala do takzvané hráze. Malcolm ve svých vzpomínkách pro List The Sun řekl, že před 12 lety o svůj penis přišel bizarním způsobem. Prostě mi můj út upadl na podlahu a v zápětí McDonald doznal, že byl z tohoto zážitku tak zničený, že svůj upadnutý penis prostě sebral a vyhodil do koše. V nemocnici mu podle portálu Bustle řekli, že vše, co mohou dělat se zbylým pahýlem, je zbalit ho jako palačinku. Byl to velmi deprimující zážitek. A Malcolm se stal samotářem a byl úplně na dně. Přetrhal všechny vazby s rodinou, s přáteli a ještě víc začal popíjet alkohol. Život se mu roztrhal na malé kousky, protože neměl žádné sebevědomí. V roce 2015 vysvětla naděje. Jeho praktický lékař jej doporučil k Davidu Ralphovi, expertovi na modelování pohlavních údů. Tento lékař se přezdívá Mr. Penisů. Právě on se proslavil penisem, který vytvořil pro muže, který se narodil bez pohlavního údu. Pomohl i panu McDonaldovi. Zdravotnický tým vystavil nový penis, který měřil krásných 15 cm. Původní délka měla být pouze 10 cm. Ale McDonald si vyprosil dalších 5 cm navíc a jeho žádost doktoři vyslyšeli. To bylo skvělé. Ne každý může říct, že měl na svůj penis designéra, liboval si pan McDonald. Malcolm také vysvětlil, jak traumatizující pro něj bylo nemít penis. Nemít penis bylo příšerné. Je to největší obava všech mužů. Nešlo o sex, už jsem měl 2 děti. Vždy šlo víc o sebevědomí a praktické věci, jako je například používání toalety. Penis byl pro mě nositelem mužnosti. Nyní mohl mít Malcolm nový penis, který byl vytvořen pomocí kožních štěpů ze zadnice a díky financím z veřejného zdravotnického systému. Kvůli citlivosti a kvalitě kůže na nový penis použili chirurgové levou ruku, ze které získali i sval. Penis obdařili vlastními nervy a cévami. Žílu si vzali z levé nohy a vykonstruovali močovou trubici. Jenže se objevil háček. K
kvůli nedostatku kyslíku v McDonaldově krvi. Mu nový úd nemohli ihned implementovat na jeho pravé místo. Po různých vyšetřeních dospěli k závěru, že mu musí penis dočasně umístit na předloktí. Doktoři předpokládali, že úd bude na předloktí pouze 2 roky. Ale bohužel penis nerostl podle předpokladů a na ruce Malcolma zůstal celých 6 let. K dalšímu zdržení zřejmě došlo z důvodu covidové pandemie, čekací době a nedostatku personálu. Samozřejmě celý proces výrazně zhoršoval i fakt, že Malcolm neustále nezodpovědně pokračoval v pití alkoholu. Dokážete si představit žít 6 let s penisem, co se vám houpe na levé ruce? Dejte nám vědět do komentářů. Malcolm o tom vypověděl toto. Byla to noční můra a nejvíc mi penis vadil například při vaření. Nakonec jsem si zvykl a penisu jsem dal i jméno Jimmy. Tak jsme si totiž v dětství říkali se svým kamarádem. A tento penis můj kámoš rozhodně je. Malcolm si vypomáhal humorem, když penis budil pozornost a provokoval vtípky osazenstva hospod. Smál se prostě s nimi. Kdybych se těmto vtípkům nedokázal smát, byl bych úplně vyřízený. Líčil v jednom z rozhovorů. Když se lidé podivovali nad boulí na jeho ruce pod svetrem, vysvětloval, že tam má schovaný diktafon. Zápětí ale připustil, že to mohlo znít trochu divně, ale rozhodně ne tak divně, jako mít na ruce penis. Další příběh vyprávěl Malcolm, že se mu stal u jeho babičky. Když Malcolm objal svoji babičku, tak jí nešťastně penisem trefil do oka. S humorem reagoval i po letošní operaci, která mu penis přesadila z předloktí na správné místo. Tentokrát se doktoři trefili, řekl, když se po 9-hodinové operaci podíval mezi nohy. Zase se cítím jako opravdový muž. Malcolm totiž může svůj úd využívat naplno. S pomocí malé pumpy v šourku bude dokonce schopen i erekce. Operaci vidí jako svůj životní přelom a nestrácí humor. 6 let s penisem na ruce. No to je něco, co stojí za to vyprávět vnoučatům. Nebo si to nemyslíte? Dejte nám vědět do komentářů, co si o tomto příběhu myslíte vy. Pokud se vám video líbilo, zanechte prosím like, ať víme, že v tom, co děláme, máme dále pokračovat. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám toto video líbilo, dejte prosím like nebo odběr, aby vám neunikla žádná novinka. Budeme také velmi rádi, pokud se s námi podělíte o vaše zkušenosti nebo poznatky do komentářů. Já se s vámi loučím a uslyšíme se brzy u dalšího videa.